Po mnoha a mnoha hodinách odporně plodné dřiny. Moc pěkný vor. Teď jsem ještě nějak přilákat moře. No jo, to je jenom konec jedné liány. A mám tě nosorožče, hrochu. Vždycky jsem obdivoval parní lokomotivy. Teda na tohle bych vlez snad jenom kdyby šlo o život. Jenže ono jde o život. A pádlovat budu ušiva, ne? Jujky, vyrobil jsem pádlo. Jujky, vyrobil jsem pádlo. Pádlo ze dřeva. To jsem vyřezal já. Lahev od vodky, jenže bez vodky. Jujky, flaštička se rozpadla. Střep z flašky, chudák flaška. Koukám, měla pěkně tlustý dno. Jejda, ono to chytlo. Rychle to zahoď. Jejda, ono to chytlo. Jo, to byla šupa. Je, A to jako kdy? ale nikde. Je, A to jako kdy? je, A to jako a, je, pro. ale jen tak. Je, Kdo to? ale nikdo. Fuj, na to holou rukou neštáhnu.
Ošklivej, tlustý a ozbrojený lidožrout. Naštěstí spí. O návštěvy nouzy zjevně nemají. Ty vegetariáni jsou mi nějak čím dál tím sympatičtější. By mě dost zajímalo, kam vlastně kouká. Zdravím. Jak se vám to líbí? Ten se směje jak můj děda, když dostane obálku s důchodem. A nebo jako moje babička, když děda tu obálku otevře. Haha, schovává se před ní uchy za palmu. Kapku pozdě. Vrata nemají, takže ten plot je jim platný jak mrtvýmu PlayStationu. Promiňte, prosím, nerad obtěžu, ale... Hej, jste doma? Nesnáším krev. Nesnáším krev. Nesnáším krev. Ne, to ne. Opici klidně zastřelím, ale člověka to nikdy. Teda ségru bych možná někdy, ale tohle je někdo úplně cizí. A navíc hrozně velký. A co když se netrefím? Ne, jak jsem řekl, střílet po něm nebudu. Musím to zkusit jinak. No tohle by skoro mohlo být. Jo, to bylo něco. Že bych ho probudil a zkusil to ještě jednou. No jo, no vlastně jsem vždycky toužil po pořádně dlouhým multifunkčním kopí. Ošklivej, tlustej, plešatý lidožrout. Teď ještě k tomu praštěnej. Nemá u sebe nic, vyjma tý bederní sukínky. Tu mu brát nebudu. I když slušela by mi. Doufám, že ho to nebolelo. Doufám, že... Lidský lebky napíchaný na klacku. Jestli pak jsem někoho z nich znal. Chatrč. Asi rezidence nějakého hlavonského lidodlába. Je na něm něco divného. Jo, už to mám. Je to běloch. To je divný. Nejste vy náhodou běloch? Jo. To se nám dneska udělalo hezky, co? Jo. No ale mohl by sprchnout. Jo. Ale by to tu bylo takový svěžejší. Jo. Dobré odpoledne. Co pak to tam kutíte? Ionizační chemomorfní galvanizátor. Ionizační chemomorfní galvanizátor. Jo, aha, už vím. Přece ionizační chemomorfní galvanizátor. A jestli pak je perhumidní? Jen vertodorzálně. A co kvocient stimulace? Aproximativní. Takže s kumulativním potenciálem. Jistě. Ale liposikční regrese anihilátorové katody je naproti tomu čistě explicitní. Což zní ovšem značně perfidně. To ano. Jenže postpenitenciární recidiva statického objektu nehrozí. Tak to je dobře, ale má to odpovídající kulpózní reflex. Jo. A je to polymorfní, Jo. luminokinetické, Jo. fluorescenční Jo. a je to taky k něčemu dobrý. Asi ne. A jak jste se sem teda dostal? Po moři. To je bezva, já jsem taky běloch. Jo. Opravdu? Vážně běloch? Jo. Lodí? Lodí. Myslíte, že byste mi mohl pomoci? Ne. Vy toho asi moc nenamluvíte, co? Ne. Tak vám teda pěkně děkuju. Prosím. Vlastně, počkej ještě.
Už jsem dlouho neviděl opravdického bělocha, víš, tedy alespoň ne v celku. Jsem ztroskotenec. Jsem životní ztroskotenec. A jsem tu už moc dlouho. Přistáli jsme tu se Škunerem před takovými mnoha lety, abychom nabrali něco vody, něco zásob a pár divošek, ale domorodci nás zákeřně přepadli a všechny pochytali. Zavřeli nás do klece tamhle na útesu a začali jíst. Postupně od nohou toho nejtlustšího. No a já zůstal poslední. Nejdřív mi vzali pár prstů a dali si je ke svačině, pak mi amputovali celou ruku a navařili si z ní polévku. Taky jsem si vzal, ale řeknu ti, nic moc. Celé vesnici se ze mě udělalo pěkně špatně a nejspíš proto mě už nedojedli. Co jsem měl dělat? Loď jsem sám uřídit nemohl, proto zůstala v zálivu a časem se úplně rozpadla. A tak jsem tu už zůstal. Pomáhám divochům s jídlem, jsem totiž kuchař. Oni mě za to nechávají na pokoji. A tak tu hniju. Říkám si, kdybych tak měl alespoň nějakou vzpomínku na staré časy, to by bylo něco jiného, rozumíš? Hned by se ti tu hnilo veseleji. Víš co, mladíku, uděláme dohodu. Měl jsem zlatý řetízek, starý a rodinný šperk. Naposledy ho měl Dominik, náš kormidelník, který ho nade mnou vyhrál v Člověče nezlob se, ale kde by mohl být řetízek teď, když z Dominika udělali svíčkovou, netuším. I když ho najdeš a dáš mi ho, pomůžu ti. Trochu. Tak co, už máš ten řetízek? Totiž snad nepříznivá konstelace hvězd, snad náhlá konjunkce Merkura s Jupiterem to zavinila, že... Tak hledej. A koukám, že i divoši se rádi pelešej. Lano. Dlouhý, široký a bystrozraký lano. Tak tohle jsou buď Rockyho boxerky, nebo tím krměj prasata, anebo Bernardíny. Okno do světa, aneb divošská verze televize Nova. Je tam tma, v který se cosi bliští. No obávám se, že se tam nevejdu. Buď musím zhubnout, nebo najít něco, čím to tam můžu prošťárat. Je to dlouhý, hubený, ostrý, je to dřevo. Co mi to jenom připomíná? Už to mám. Ten oštěp je přesně jako moje sestřička. Samé zlaťáky. Když si tohle nasadím, budu mít tlapy jak medvěd. A já mám medvědy rád. Hezký lano. Udrží i nosorožce, nebo Bernardína. Žovace, asi tohle za lidi, když se jim tady pod postelí válí takovýhle kamení. No jo, šutr, zdá se mi to, nebo je na něm vyrytej Bernardín?